ve finále kvalifikace v Přerově v Supercupu s tou soupeřkou Aliciu Zduňákovou z Polska po setech 6-2, 4-6 až 7-6. Tak jak jste to viděla, tohle vydřené vítězství? No tak první set to byl takový těsný a potom jsem nějak začala hrát dobře, tak jsem to dala na těch 6-2. A v druhém setu tam jsem měla zastavu, jo, v prvním gameu jsem hned měla 30-0, dala jsem 4 debly a to mě nějak rozhodilo. A potom jsem, myslím, měla už 1-5 nebo nějak tak, pak jsem ještě stáhla na 4-5 a pak se to uhrála na těch 6-4. A ten třetí set, tak to jsem měla 1-5 a nevím, mě tam nějak vzbudil trenér a sestra a nevím, nějak jsem to točila. Když to vezmeme hezky od začátku, tak ten první set jste vyhrála jasně a rychle 6-2. Překvapilo vás, že jste soupeřku přehrávala? Tak ty první čtyři gamy, to bylo takový nahoru dolů, že jsem se i rozehrávala a potom jsem nějak přestala dělat chyby a nějak jsem to dohrála. Sama jste řekla, že v tom druhém setu vás rozhodily ty vaše dvojchyby. Co ještě vlastně za nám znamenalo to, že soupeřka se tak zvedla, zlepšila svou hru? No tak já jsem hodně se naštvala, protože jsem pak dávala strašně moc deblu. A potom ještě v druhém gamu tam jsem měla navrh nějak 30-0 a rozhodčí mi zahlásil, že to byl dvojdopad. A přitom to vůbec nebylo, tak jsem se naštvala ještě víc a nevím, no. A když jste prohrávala ve třetím setu 1-5, taky jste se naštvala? No. Že jste to potom ještě obrátila? No, oni nějak pozbudili všichni a nevím, já jsem přestala dělat chyby, začala jsem hrát spíš tak na jistotu, než tam nějak ustřelovat a pálit do toho a nějak jsem to obrátila. Pojďme k tomu tiebreaku. Tam jste opět předvedla skvělou otočku z 1-5 na 6-5, tam jste měla matchball. Hrála se velmi dlouhá výměna a bylo to takové jakoby čekání na chybu, tak nebylo by lepší třeba jít do toho a zkusit přiriskovat nějaký úder? No, bylo to, podle mě obě jsme byli strašně nervózní a chtěli jsme každá vyhrát ten míč a potom, jak jsem prohrála ten míč, tak jsem si uvědomila, že jsem třeba mohla to zvednout a jít na sig. No a potom vám soupeřka vlastně pomohla, kdy zahrala dvojchybu na matchball, to se vám muselo asi hodně ulevit. No tak ona servírovala dobře první servis, že to byla rána, tak jsem se bála, jestli by mi tam nezaservírovala fakt první dobrý servis na ten matchball a pak dala debla, no tak jsem byla jako šťastná. No. Byl to velice dlouhý zápas, navíc dlouhé výměny, jak jste na tom se silami? No tak ty první dva sety byly celkem v pohodě a ve třetím mi už bylo trochu špatně. Jak to vidíte zítra? Zítra? Začíná hlavní část. Tak těším se, jsem ráda, že jsem postoupila. Akorát mám ještě teďka těžky ze školou, no tak snad to nějak zvládnu. Berete to, že máte splněno, když jste se dostali do hlavní části, nebo? Tak chtěla bych uhrát ještě body, protože mi chybí jeden bod do žebříčku. Tak jo, ať se to povede a hodně štěstí. Děkuji moc.